Čekáte na někoho, slečno? No, já jdu na tu dnešní akci. Na jakou? No, na to, co moderujete. Myslíte hosta pod parapetem? Ano. No, ale to je až příští týden. Počkejte. To jste tady o týden dřív. No jo, vy máte pravdu. No to je až příští týden. No tak vidíte. A co vy tady děláte týden dopředu? No já tady sedím, připravuju si podklady, vytvářím si otázky a přemýšlím, jak to udělat, aby to bylo pěkný, aby bylo se to všem. A co vy? Máte nějaké otázky na pana Svěráka? Mám a hodně.